peckovní kampaň. Tohle bude super dobrodružství, plné zdar. A ty jsi kdo? Jsem ty, ale z budoucnosti. Přesně z doby, kdy jsme dohráli tu kampaň, kterou teď připravuješ. Aha, a jak to šlo? Jaký byl ten boss fight? Jo, hele, povíme si. Co se mohlo stát? Je to dungeon, je to jednoduché a rovné dobrodružství. Začalo to hned u vchodu. No jasně, moje hádanka. Týden jsem to šifroval, tak jak si s tím poradili? Obešli to. Jak by to mohli obejít? Prokopali se. Blbost, jsou tam silné stěny. Alchymista odpálil bombu. Ale to by je zasypalo. Jenomže druid přitom seslal ovládnutí kamene a držel celou tu chodbu v celku. Trpaslík se pak už jenom prokopal tím, co zbylo, a otevřel jim zevnitř. No OK, ale pořád je čeká nabušené první patro, plné... Co je? Alchymista vytáhl druhou bombu, co ti budu povídat. Obešli celé první patro? Dobře, takže jsou v druhém patře. Hádám teda, že výbuch asi přilákal všechny temné najednou a strhla se velká bitva. Aura ochrany před temnými bytostmi od kněze. No, ale to je přece jenom zdrží. Jo, dost dlouho na to, než alchymista vyrobí další bombu, takže jsme ve třetím patře. Celé druhé patro, hlavolamy, hádanky, pasti, všechny důležité NPCčka, příběhové indicie. OK, takže jsou na patře s bosem. Jak si poradili s jámou plnou krokodýlů? Hraničář hodil kriticky na ochočování zvěře. Mají teďka vlastní armádu krokodýlů. A aspoň bitva s bosem? Sežrali ho krokodýly.